Ahoj lidi, já vás zdravím, vítejte u dnešního videa. Dnes se podíváme na tuhle pěknou bushcraftovou kudlu, která je z dílny firmy Condor. Tyhle nože se vyrábí v Salvadoru, což je střední Amerika. Pro někoho to zní exoticky, ale historie téhleté firmy, to znamená firmy Condor, sahá do roku 1787, kdy byla založena v Německu, v Solingenu. Postupně samozřejmě dělali nože, mačety, sekery, meče a různé jiné věci, různé jiné nástroje. A v roce 1964 právě otevřeli v Santa Aně v Salvadoru továrnu, odkud pochází tahle ta kudla, a nejenom tahle ta kudla, ale celá ta řada nožů nebo momentální produkce Condoru. Dnes si tady ukážeme tuhle tu bushcraftovou kudlu, která je taková hodně plastová, ale myslím si, že nesklame žádného člověka, který hledá odolný nůž za dobrý peníze. Já začnu u pouzdra, který je plastový. Můžete do něj kudlu strčit jednou stranou nebo druhou stranou. A je tady i závěs, který jako plastový kroužek nasazený na té pochuje, a je tady průvlek na opasek. Ten průvlek není moc velký, ale na takový ty 40 mm opasky to v pohodě půjde. Pokud sundám tenhle ten kroužek, můžu ho otočit na druhou stranu, takže hned je to pouzdro jak pro praváka, tak pro leváka. Záleží, jak kdo preferuje. Je tam taková zarážka, cvakne to a pěkně ten závěs drží. Tady pojištěný dvouma nejtama, takže by se to nechalo v případě potřeby opravit. Ten už tam drží velice dobře. On má tady dva takový prolisy, takový důlky, kde je logo Condora a uvnitř jsou výstupky. Když teď budete dávat chvilku pozor, tak uslyšíte, jak to tam zacvakne. V tuhletu chvíli to v tom pouzdře drží jako v Kydexu. Nevypadne to, můžete s tím dělat cokoliv a drží to tam velice dobře. Ty výlisky nebo prolisky jsou na obou dvou stranách, takže tam můžete dát ten nůž z jedné nebo z druhé strany a je jedno, jestli je to pro praváka nebo pro leváka. Což je fajn, protože je to univerzální a člověk si nemusí lámat hlavu, jestli to bude mít na jedné straně, na druhé straně, může si to prostě otočit, jak bude potřebovat. V pouzdře to drží velice dobře, pouzdro je jednoduchý, plastový, dole má takové dvě dírky, které by se mohly použít na odtok nečistot nebo na odtok vody, ale taky tak tam můžete dát šňůrku a když sundáte tenhle ten závěs, tak můžete ten nůž nosit na krku. Ale tam potom musíte dávat pozor, protože časem se to možná vyběhá a nebude to úplně perfektně držet jako třeba Kydex. Tak to je k pouzdru všechno. Vyndám, zahodím. Nůž není ani malej, ani velký. Taková ta bushcraftová velikost, to znamená nůž, který nebude překážet a je spíš určený na jemnější práce, i když hrubý práce se samozřejmě nebojí. Na ručce plast, takovej výlisek velmi tvrdýho odolného plastu, prostřed ještě takový zdrsnění takovýma kosočtverečkama. Já tomu říkám pičičky, ale vlastně každý si to jistě přebere, jak to je. Je tu i díra na průlek na pojistnou šňůru a vidíte, že ta ručka je hezky tvarovaná, tvoří to takový ten soudek, takže do ruky to sedne velice dobře. Mám spíš větší ruku než menší, ale vím, že to sedí i právě lidem, který mají malou ruku. Tak, vyrobený nůž je z uhlíkovky, z 1095, což není špatná ocel. Záleží samozřejmě na tom zpracování, ale třeba americká firma SE, ta vyrábí i hodně drahý modely právě z té 1095 a mají to super zpracovan. Tady zatím jsem spokojený, ale budu o tom mluvit až za chviličku. Vidíte, že se neleskne čepel, má takovou tu úpravu black stonewash, to znamená, že byla omílaná v lázni s kamínkama a ta černěná úprava je super. Zatím to dolů neleze, vypadá to zajímavě, nehází to odlesky a je to celkem fajn. Nahoře zdrsnění na palec, i když já tenhle ten uchop nerad používám. Je tady i falešný ostří, který trošku při štípání rozbíjí tlouk. A na můj vkus, když už tady teda to je, to falešný ostří, abych chtěl, aby tu hranku mělo ostrou, aby se s tím dalo dobře škrtat. Každopádně ten nůž je dílkově 231 mm, celková dílka,
čepel 107 mm, tloušťka 2,5 mm a váží 160 gramů, takže patří spíš mezi lehký nože, takový ty RCčka, který člověk má u sebe. Výbrus je tady plochej, zakončený fazetkou. Ono to vypadá z dálky jako nějaký skandy, ale není. Ten výbrus začíná pěkně tady nahoře a jde dolů. Fazeta je tady taková ne úplně rovná. Myslím si, že časem si člověk s tím pohraje. Trošku to lízne na smirkových papírech a bude to super. Samozřejmě je to levná kudla, takže nemůžeme čekat nějaký extra zázrak. Každopádně na broušen to přišlo velice dobře a i to delší dobu drží ostří. Já jsem to oživoval jenom keramickou tyčinkou. Lehce jsem líznul z jedné strany, z druhé strany a je to pořád jedovatě ostrý. Když se podíváte na tu ručku, vidíte, že tady prochází ta čepel až dozadu. Dalo by se říct, že to je konstrukce full tank. Je to udělané tak, že vlastně tady jenom vylejzá ten kus té čepele vzadu, jinak je to průchozí až dopředu, což je dobrý, protože to je odolný. Není to žádný trn, co by končil v půlce nebo ve čtvrtce, je to fakt jako odolný nůž. Nemusíte se bát ani zapáčení, ale pozor, je to pouze 2,5 mm silný, takže to na to musíte myslet. Je to malý nůž, zapomeňte na nějaký sekání, štípání a tak, i když samozřejmě štípnout polínko se s tím dá a useknout nějakou větvičku taky. Ale není to žádný štípací speciál, ani žádný sekáč, je to prostě malá kudla, se kterou budete spíš víc řezat, než abyste s ní nějakým způsobem páčili, sekali nebo štípali. Samozřejmě pokud se potřebujete dostat do špalíku, abyste si našli suchý dřevo, když budete potřebovat, tak tam se dostanete a tam se dostanete i malou kudlou. Výhoda tohle nože, že je lehkej. V ruce drží perfektně, můžete s ním pracovat několik hodin, protože to zdrsnění není nějak agresivní a drží se opravdu fajn. Je dobře nabroušený už z výroby, ale jak jsem říkal, někdo možná časem si ještě ten výbrus vylepší. Dávejte jenom pozor na tu povrchovku, protože tam potom bude vidět, kde jste s brouskem ujeli nebo neujeli. Každopádně už takhle z výroby je to řezáč slušnej. Jak je tam ta fazetka, tak to nejde až tak do hloubky jako u skandy výbrusu, ale zase na druhou stranu má to dobrý úhel a opravdu dobře se s tím manipuluje. Tohle je kudla vhodná pro začátečníky. Blbouzdorná, nezničitelná, by se dalo říct. Velmi odolná, má dobrý pouzdro, dobrou ergonomii, dobrou dílku a myslím si, že i přijatelnou cenu. A hlavně ta manipulace s ní nebo práce s ní je velice příjemná. Jsou nože, které jsou extra ostrý jako žiletka, pak když potřebujete řezat třeba chlupatý dřívko, tak se vám zařezávají hodně hluboko a víceméně vám nic neodpustí. Ale tady s tím nožem i začátečníci mám vyzkoušeno v okolí nebo z kurzu, kde jsem to půjčoval x lidem, tak prostě byli spokojen a uměli ty chlupatý dřívka s tím hned, protože tohle není nějak náročné na vedení, prostě co chcete, tak s tím nožem uděláte. Vidíte, že jsem tady za chviličku, co povídám, udělal pěkný chlupatý dřívko, kde se používá třeba na rozdělávání ohně, kdy sem postavím čepel a tahem přes hřbet hodím jiskru. Problém tady u toho nože je ten, že ten hřbet je takovej zakulacený, zaoblený, nějaký malý jiskry s firesteelem hodím, ale prostě není to to, co by jsem si představoval, takže až se dostanu k brusce, malinko tady srazím tuhletu horní hranku, víceméně i tuhle hranku, aby to házelo jiskry, jaký si představuju. Když to vemu tady tím předkem, tak ono to sice vypadá, že nějaký jiskry lítají, možná by to chtělo malinko měkčí firesteel, protože tenhle ten od Hiblera je takovej tvrdý a ta jiskra se bere špatně, bo ta špona se bere špatně. Tady přes to zdrsnění, který funguje samozřejmě jako opěrka pro palec a mohlo by, nebo mělo by fungovat i na jiskru firesteelu, tak tam ty jiskry nejsou takový, jak jsem zvyklej a asi by mi to úplně nepřesvědčilo. Každopádně není problém na brusce líznout celou tu horní hranu, abyste to sražení, který tam udělali z výroby, abyste dostali pryč, abyste měli tu hranku jedovatou tak, aby prostě to házelo pěknou jiskru, abyste byli schopni zapálit oheň. Takže to je jeden takovej mínus. Jinak si myslím, že ten nůž mínusy nemá a je opravdu pěkně udělaný.
Samozřejmě je to plast. Na první pohled, když se na to podíváte, řeknete si, fuj, to je ošklivý. I já jsem si říkal, když jsem ty nože vzal poprvé, říkal jsem si, ježiš, to je takový tvrdý plast, nic moc. Ale čím víc nebo díl s tím nožem pracuju, tak si říkám, jo, je to prostě jednoduchá kudla, kterou hodíte do batohu, hodíte ji do auta, hodíte ji do vesty a prostě víte, že tu kudlu vytáhnete a bude fungovat. Což je fajn, co jiného potřebujete, než nůž, na který se můžete spolehnout a se kterým budete dělat všechny ty činnosti, které jste zvyklí. Práce s masem, úplně super s tímhletím nožem, je tenký, jde to s ním velice dobře. Práce se zeleninou, právě tím, že to je jenom 2,5 mm silný a že ten výbrus je pěkně tažený tady z toho hřbetu až dolů a zakončený fazetkou, tak to nijak nerozlamuje ty potraviny, cibule s tím jde velice dobře, kedluben a tyhle ty věci, super. Pokud máte nějaký síry, tak ta povrchovka je udělaná tak, že třeba mazací sír se na to trošku lepil, ale zase všechny ostatní potraviny jsou v pohodě. Když si budete chtít ukrojit krajíc chleba, tak ta čepel je dost dlouhá, když budete mít větší bochník, tak to prostě objedete dokola a máte. Takže na potraviny ten nůž je suprovej, hele klíště. Práce se dřevem super, práce s potravinama taky tak. Opravdu jednoduchá, levná kudla. V poslední době těch nožů je podobný cenový relace, je na trhu spousty. Jsou tady nějaký nože od Mory, jsou tady nějaký nože od Real Steelu a nebo tahle ta bushcraftová řada od Condora. Samozřejmě každému vyhovuje něco jiného. Mně se líbí všechny, které jsou teď jako novinky a chce to si prostě vyzkoušet, buď vám ten nůž sedne nebo nesedne. Mně tenhle ten nůž sedí, líbí se mi, bude to takový otloukánek, protože ho budu hodně tahat na kurzy a možná za nějaký rok, dva natočím další video, jak si ten nůž vede, ale já jsem s tím dělal všechny běžné věci, které dělám při testech a ten nůž, kromě toho, že hází slabší jiskru právě s Firesteelem, tak je to asi jediný mínus, který bych na tom noži mohl vytknout. Provedení je takový, pouzdro si myslím, že je bez chyby, pak ho mám, pouzdro je bez chyby, to je vymakan, ručka dobře sedí do ruky, čepel je pěkná, až na tu hranku, takže já jsem spokojený a myslím si, že to stojí za to si tuhletu kudlu vyzkoušet. Tak, to je vše. To je Condor, bushcraftový nůž od Condora. Dole v popisku videa máte odkaz na e-shop, abyste se mohli podívat, protože těch druhů a barev je tam víc. On se dělá nejenom takhle v tom pískovém, ale dělá se i v černém, v zeleném a tak dále. Takže se mrkněte, no a já se budu těšit u příštího videa zase. Ahoj.